Adame, že se nestydíte. Milostivá paní Žaninka Ondlela. Proto ještě nemusíte pít vy můj koňak. Přineste umývadlo se studenou vodou. To na omdlení úplně stačí. Prosím, milostivá. Postříkejte trochu slečnu Kláru. Prosím. Co se stalo? To bych se právě ráda od vás dověděla. Řekněte mi, co se stalo. Milostivá, je to hrozné. Nic mi nezamlčujte, víte, že jsem statečná žena. Viděla jsem naše slečny s těmi trampy uchaty v lese. No a co dále? Obě byly oblečeny v kalote. Ninko, to jste jí neměla říkat. Adame, běž se vodem pro doktora, milosti vás snad umírá. Emane! Emane! Emane, utíkej pro doktora Kosinu. Milostivá paní umírá. Je, Minko, ty... Už letím! Doktor tu bude za okamžik. Jen aby nepřišel pozdě. A což, kdybych milostivou paní snad taky polil vodou? Opovažte se, mně už nic není. Přineste nějaké prášky a nechte mě trochu odpočinout. Kde se tu vzal ten krám? Pane doktore, no, co prosím, má? Paní umírá. Dej pokoj, počkej mi tady u toho. Vítám vás, doktore. Den. Myslel jsem, že umíráte a vy, jak chcete jezdit na koloběžce. To není k smíchu. Stala se hrozná věc. Prosím vás, pojďte, pojďte dál. Musíte mi poradit. Co se jí stalo? Ona nechýta, má kraťasa.